Máme tady vítěze mistrovství České republiky do 15 let, Matěje Řeplinského a Petru Majksnerovou. Nejprve bych vám chtěl pogratulovat k zisku titulu mistra a mistryně České republiky. A chtěl bych se vás zeptat, co bylo nejtěžší na cestě za titulem? Tak pro mě bylo nejtěžší překonat sám sebe a udržet si tu hlavu v pohodě a po dvou těžkých prohrách ve finále se povzbudit a vyhrát ten single. Děkuji. A teď Petra. Pro mě bylo taky těžké to, co říkal Matěj, a taky, když se mi nedařilo, tak znovu se nabudit a abych to dala. Dobře, děkujeme. A druhá otázka, jaké máte cíle do budoucna a jaké jsou vaše plány? Cíle do budoucna asi se zahrát s světovou špičkou a dobře se umísťovat na mezinárodních turnajích. Dobře, děkujeme. A já bych se chtěla dostat na olympiádu. Dobře, tak děkuji za rozhovor.